Dneska otevíráme nový byt. A pro ty, kteří se nemohou dostavit, tak máme tady krátkou prohlídku. Zde je kolega Chládek. Na co koukáte, Láďo? Vinetu. Jak to jde, první den? Jo, bezvadný. Láďu v pokoj. Poslouchám vás. Protože já prostě nevím, jak to vyšumat do jedna. To je vztahový problém, to pak dořešíme. Tak. To musí být jeden taky? Mrkneme se na toalety. Tady to je vana. Nově zrekonstruovaná. Toaleta. Tak, tady mají tři noví uživatelé kuchyňskou linku. Trošku nepořádek, ale čekáme návštěvu. Zároveň pračku, mikrovlnku, ledničku. Tak a tady je společný obývací pokoj. Je tady bohatá návštěva, i slečna se přišla podívat, kolegyně z dílny. No a pánové z druhého patra, kde máme náš vlastně první startovací byt. Co dávají? Nabízejí do auta, na ještě jinak na hodně bylo třeba lucosní auto. OK. Kurtavej. Takže večerní pohoda. A tady je poslední byteček. Teď už jenom, aby se tady klukům dobře dařilo.